učitelé jsou tady skvělí, ta komunita taky, jako žáci. Jestli vás jako umění baví hodně dělat a vytvářet a zajímáte se o něj, tak bych to rozhodně zkusila dát tomu ty 4 roky, protože tohle je takové jako ideální plodné prostředí pro rozvíjení charakteru, ale i jako sebe sama v tom výtvarném světě. Takže zdravím všechny, jmenuji se Petra Burkovičová, jsem teď ve 2. ročníku na oboru malba. Studuju na střední umělecké škole, náš vedoucí oboru je Aleš Hudeček. Když jsem tady šla poprvé na Dní otevřených dveří, tak jsem prostě cítila, že to je škola pro mě. Jako to prostředí mě oslovilo, ti lidé, kteří nás provázeli, byli hrozně příjemní a celkově jsem se rozhodla, už když jsem tady byla na tom Dní otevřených dveří. Malování mě vždycky bavilo, takže jsem si řekla, že bych to mohla zkusit a věnovat se tomu a že uvidím, jak mě to bude bavit, jaké to bude dělat to pořád a potom se budu moct rozhodnout, co budu dělat po škole. My vlastně hodně malujeme, jsme hodně na oboru. 3 dny v týdnu máme zhruba 4 hodiny malování v ateliéru. A vedle toho máme normální předměty, jako je čeština, matika, angličtina, občanka a takové. A pak máme i předměty, které se pojí právě k malování, jako je třeba nauka o materiálech, jiné výtvarné kultury, ICT, písmo a typografie. Tento rok začalo být hodně studentů aktivních a pořádat různé akce, které tak nějak zbližují tu komunitu v té škole. Třeba minulý týden jsme měli přespávačku ve škole, příští týden je školní ples. Nám se teď naskytla možnost jet do Španělska, Erasmus na půl s tou praxí a tam spolupracovat s nějakou firmou, takže doufám, že se dostanu do výběru a budu tam moct jet. Jdeme na plenéry každý rok na konci. Týden vlastně vyjedeme jako obor někam pryč a celý týden malujeme vlastně v tom prostředí. A máme taky každý rok slavnost zahradní, což je taková sešlost absolventů, žáků, studentů, učitelů a rodičů a přátelů těch žáků a všech těch lidí. Tak v rámci školy je to určitě ta komunita, žáci i ti učitelé, kteří jsou velmi příjemní a otevření a člověk se s nimi cítí dobře, což je hrozně důležité při té tvorbě. Tak na malbě je skvělé, že je taková volnější v tom vyjádření a zároveň pořád pracuje s rukama a je to nějaké řemeslo. Vyzkouší si hodně různých materiálů a technik. Jsou talentové zkoušky a testy teoretické. A na těch talentovkách my jsme malovali bystu, zátiší, a pak jsme psali test dějin výtvarné kultury a nějaký všeobecný přehled. Škola pořádá kurzy takové jako přípravné, já jsem tam i chodila a je to dobré v tom, že vy poznáte i ty učitele, kteří tady učí. Je ta příprava, já myslím, hodně důležitá. Zrovna si nacvičovat to zátiší, tu bystu i třeba figuru, no, byste byli připraveni. Jo, že máme 2 budovy. To je takové zajímavé. Takže my vlastně přecházíme třeba i během jednoho dne jako z budovy na budovu. A rozhodně to pomáhá, když už máte všeho dost, už jste přeučení a chcete se vyvětrat, tak vlastně ten přechod vám to umožní.